Tak pane starosto, od kdy jste vy milovníkem vážné muziky? Já musím říct, že já jsem milovníkem veškerých druhů a forem hudby, protože mě to naplňuje a inspiruje. Je důležité, pokud je kvalitní a výtečná. No a základní umělecká škola vychovává úžasné mladé hudebníky, ať už to je Libor Majzl, Láďa Pavluš nebo taky Petr Nikl. No a rád se mi chodím na koncerty, které základní umělecká škola pořádá. Dneska si myslím, že to bude taková třešínka na dortu a že budeme všichni odcházet po vznešení na duši. Takže Dušan Holý, to je vnuk majstra zpěváka Horňáckého. Co o něm mají taky, víte už? Oba dva bratři Holí, jak Dušan, tak Luboš, jsou pro mě renesanční lidé. Pan profesor Luboš, ten se na nás dívá z folklorního nebe, ale vždycky to byli lidé, kteří byli obdařeni obrovským člověčenstvím a říká se, že geny se dědí ob generaci, takže věřím, že tomu tak je i v tomto případě. No ale teďka jsem tam na toho Dušánka, na tohoto mladého. Na tohoto mladého, tak to bude pro mě premiéra. A moc se na to těším. Tak děkuju. Také všem vše dobré.